Bielska Orkiestra Deta. Dirigent Andrzej Baňkov. Nejenom dirigent, vážení a milí, je to jeden z nejpopulárnějších polských pozornistů, člen Opolské filharmonie. Ale jak si v Polsku a mezi námi se teď stýkáme, jak si či máme čas nebo nemáme čas. Když rozhodne Bielska Orkiestra, přijedeme, když my rozhodneme, přijedou oni. Já se chci ještě Andřeje zeptat. Andřej, Bayerische Polka, bude? Bude? Já vidím, že se jim to nechce moc hrát. Bude. To stojí za to, Andřej se předvede i jako solista, pochopitelně. Takže ještě jednou, Bielska Orkiestra Deta!
Thank you.
We'll be right back.
tam i Tebe a Mirka. Okay.